Čauky mňouky nazar lidi, vítám vás u takový retro zábavičky, protože dneska pak tady uvidíte něco, co byste ani netušili, že vůbec můžete na těch nových konzolích vůbec zjistit. Říkám to tak, jako bych snad měla pětku, no prostě na 400 v nové době, něco to na té konzoli ještě tenkrát vůbec nebylo, prostě to, ta hra pamatuje časy, ještě před PlayStation věničkou a nejdřív tady máme jenom takový dodatek ze Islandu, který jsem sice zkusil až teď, ono to tam fakt jako teprnulo celou dobu, já vůbec netušila, co je to zač a fakt jako mě to celkem uchvátilo, protože jako já mám fakt jako ráda, když jsou nějaký nový hry dělaný v tuto retro stylu. No nový, sice už je to 2016, ale chápeme jako v jakém okruhu doby se nějak tak pohybujeme, že to nebudou už nějaký 95. léta, jak se to tak tváří. Sice už jsem hodně úrovní hrála, říkám, dáme to na 15 minut a co stihneme, to stihneme. Jo, oni mu unesli kočku, fakt jako... Hrozně konský příběh zrovna na takovýho chlapa, to by člověk nečekal, i když ta kočka taky vypadá tak jako, že je celkem tvrdácky. Tak a jdeme na ty zombáky, prostě klasika. Detaily, všechno to jen z toho možný. Všechno vím a jdeme na věc. Nic těžkýho, všechny jen si krámy. I ta hratelnost mi přijde prostě taková prostě, že no je to celý zastaralý. Jenom jednoduchý mačkán tlačíte, takový quick time event ve správnou chvíli. Já se tady hlavně nesmím nabnout na ty svodidla, nebo prostě tento nonc. A nejlepší, jak já říkám, podpálit tu sťocha. Jo, Tlusťov mi už kolikrát zachránil život. Ne, doopravdy. A to pak uvidíte za chvíli, jestli se tam dostaneme. Takovým faktickým monstrum, který člověk jen tak prostě zabít nemůže a potřebuje právě k tomu ty Tlusťochy. Sa X-kam zlikvidovat, na všechno platí na troju helmí. Ty já dřív před těma psama jako fakt ohybal, já nevěděl, co na to platí, já teď už furt jenom mačkala ten trojuhelník. Jo, teďko můžu. No teď tohle je taky super, čvacht, všude krev. Ještě taková prostě špatně udělaná krev, to je na tom ještě lepší. No říkám, mám takový retro houbky. Asi si abych ušetřila jenom z retro nálady možná. Vzhledem to může mi totiž nějak hapruje ovladač krapítek, zapadává mi X-ko, no, jak už jsem jednou říkala. Tak stejně, bych si říkala, že si můžu koupit nějaký krám, prachu mám dost, nějaký velký ten pořádný DualShock, no. A pak bych si nakonec koupila možná ovladač od PlayStation 2, no to by bylo téhle zůstí. A aspoň bych nějak tak mohla udělat video a otestovat to, jestli to na té 4 jde. I když já už nějak tak vím, jestli jde nebo ne, ale kdyby se aspoň něco káplo, já bych ušetřila a já bych třemu jednou ranou. No i ovladač bych měla, video by z toho bylo ušetřila bych a bylo by. No jo, u mě vždycky zvítězí to šetření, ať mám třeba peněz, kdybych měla třeba 13 milionů, tak bych stejně šetřila. Proč mi napadlo zrovna 13 milion? No nevím, tak mi to zkrátka napadlo, první co mě napadlo. Ty koukáš, že 15 minut to se dá jako stěhnout až až, když to člověku jde takhle pěkně. Záměrně jsem tuto dala dřív, abyste se mohli těšit na to, tak jako dovytušit, že se to může prostě v té době takhle stát. A pak říkám rovnou dopředu, že tam to bude prostě originální verze té hry, žádný remaster nebo to vůbec nic. Prostě fakt originál.
To asi to vypadá staře, ale přitom to říkám z posledních pár let. Procenta nám pěkně lezou nahoru, já sice koukám pořádně ani nevidíte, říkám to, jsme tu momentálně na 50%, teď jsem se zase nabodla, nejspíš mezi nohy, že ano. Je pes! Bachna na psa, na všechno tohle sto. Jako říkám, to se mi hraje pořád líp, než ten normální detail. Děláš ty kozy, já to tady mačkám, ono už asi nehapnuje, jenom to x kole všechno do háje. To není dobrý, záruka dva roky a nemám tu ani dva roky. Bože, to se dá ještě předělat. A já říkám, kdyby se prostě soutěžilo o PlayStation 5 a já to prostě jen tak to, tak jako co bych dělal s tou čtyřkou? Já vám řeknu co, prostě bych si ji nechala, kdybych potom dělala Just Dance, ne. Musím se vydržovat to v kondici, hlavně v té době. Aaaa, co bych se že toho psa nedám. Tak to bych si asi nechala kvůli tomu, no. No, pěkně bůho. Běžel za mnou. To člověk právě musí koukat na ty šipky, jestli za ním náhodou nějaký neběží. Díky za zboření překážky. Tady prokličku dáme v cajku, v cajku. Co při tom komentovat? Vůbec nic, prostě já likvidujete. Ona ta hra se jakože vlastně celkem vidíte, že je vlastně celkem nějakou dobu dost hrozně lehká. Jenomže jestli je na té hře něco těžkýho, tak to vůbec to nějak dokumentovat, protože na to není nic složitýho, aby se to dalo nějak komentovat. A pojď, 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 pojď. Aha, dobrý, super. Dobrý, zabít co nejvíc, tak vám roste ta síla, děláš si kozy, zase po mně jde. Bez tedyho slova se tyto jenom neubejdu. Mě si dělá někdo kozy, no, taky dobrý. Zase, easy, a máme to. Cože, to byl pořád první level. No to jsem, já jsem si zmačkala retrico. Ne, třetí, to byl druhý. Yeah. Jo, myslím, že se tam napomínu na tu krabice. Už člověk naštěstí může normálně projít. No a tu ty levely už mám koukání, když jsem hrál tolikrát, že bych na ně. No to je dobře, to odráží tu ty mrchy. Cože, on ten pes funguje takhle pěkně? No to jsem netušila, to jsem tam zjistila až dneska. Projít skrz! Bacha na to, co běží za mnou, aby to nebylo tak lehký, jenom že si projdeme. Ono to šlo jenom najednou, ono to šlo doprostřed. No jo, měla se být zprava nebo zleva, ono to vždycky vezme jenom jednoho. Co je v té lajně s tím plusťochem? A pak už je to hraje. Já jsem uhnul to nějak jsem na to nekoukal. Možná tak jeden tu ten poslední level, nebo ještě dva možná. Teda s tím dva, když budu mít štěstí, bych mohla stihnout. Říkám, přesně v 15. minutě musím hned letět a přepnout to. Dobrý.
No, přesně, hej, ty jsi už ve prostřed. Hlavně něco udělej. Buď pilu nebo tenhle ten bleskový útok. Tam tě tady nesu jen tak nečině. Ty nejhorší, stát nečině, když po vás já nevím co. Co se teď stalo? Poslední pár procent, hlavně si to teďko nepokojit. Co jsem říkala? Nepokojit to. No, tak to už asi stihnu fakt jenom jeden level. No, fakt sakra. Aspoň jsem přemýšlet, co se vlastně stalo ve třetí knize Resident Evil. Můžu to fakt pojď se takhle odehrát. Nemusím nic stříhat, nemusím čekat, vy taky nemusíte čekat. Žena se ta bukina ještě ke všemu nějak podělala. Takže to prostě zkrátka nešlo. A trvalo to dvě, že to do bejval trvalo. Ono už to bylo na 13% v počítači, jenomže pak prostě nějak žádným způsobem přestala na počítači fungovat Wi-Fi. A tak jsem to tam musela dát přes mobil, takže to trvalo právě o to díl. A dneska nebudete muset čekat, dneska už to tam bude. No, a v tuto chvíli už to tam právě spíš vlastně je. Takže žádný čekání. A já fakt říkám, že už jsem to tady měla celkem dlouho od té doby, co jsem si koupila definitivní edici The Thailandu a vytáhla jsem to až teďko. A nevěděla jsem, že je to takhle super celkem. Jo, každému přijde super jiná grafika, mně přijde super právě ta stará. Má to své osobitý kouzlo. Zase mě blbec naběh. Hlavně, že to mačkám co? Jak ty knoflíky mám ještě nahlas mačka, tak by vám to bylo jasné, že to mačkám, že tady kecám. To vypadá na nějaký znamení, že to chce nový ovladač, nebo já nevím co. Nesugeruješ si to náhodou, no to je taky možné, že to přesně dělá. To chci možná nový ovladač a tak dělám, že se mi podělává, abych si ho mohla koupit nějakou záminku, to je taky možné. To já se znám za těch 17, skoro 18 let až moc dobře. Ale drzobák. Jako to myslím, já bych ho nestrala, že to mám nemám kazy. No, teď jsem to ani zase tak nepotřeboval. A jako vydrželo mi to celkem dlouho. Já říkám, teď už to snad musím dát přece ne v posledních pár minutách. Mohla by. Šance tady je to, ne, že ne? Já musím dávat hlavně bacha na ty, co běží za mnou. No. Ono to tak. Tak jo, poslední minuta, co stihneme, to stihneme. Já ten ovladač asi rozdrtím brzo, jestli přestane fungovat úplně. Jestli nebudeš spolupracovat, ty mrcho, tak tě budem spokne a bohu, já tím tě postůr. To vypadá na takový menší rage. Aspoň tady máme ještě konečný pár takových efektů. No, to už je teďko stejně jedno. Stejně už je takový 15 minut. Tak jo, balte bluvičům tě na to čekujte. Tady to je. NHL 94.
z roku 1993. Původní verze, jenom je tomu upravená kompatibilita, aby to právě na tu konzoli PlayStation 4 šlo. Jinak je to fakt úplně ta původní verze. Ty krásový její sports, Bůh mi zna, kde doháje. Takový to... Ano, teď to vypadá, že jsme zmačkli nějaký tlačítko a nějak jsme se přešoupli do 93. Haló, co je za rok? A, 2021, teď jsem koukal na ten mobil a nic, všechno je v pořádku, jsme tam, kde jsme. Ty krásu. Mě prostě fascinuje, já se v tom nevyznám, ale krapíte. Nebude stačit, když začnu nějak hrát. No, tak dobře, jsem posé žralcí. A třeba... Otava, aha. Jenomže dneska ten znak už vypadá jinak právě, takže jako jsem to nějak nepoznal. Aha, ono se mačká options, a ne X, jak jsem zvykla. Jasně, hraju za Otavu. Jako fakt nic jinějšího jsem teda neviděla. Nic tak upozujícího, tak hustýho prostě. Haha, jak tam čistí ten led. Ježi, já furt mačkám X-ko. Dřív se asi mačkalo v options, já nevím, ale... Pevně jo, protože já to fakt vůbec nejsem zvykla. Počkat, kdy jsou mý? No ty černý. No jo, to bude něco úplně jiného než normální to. NHL. Jo, teď mám půl, dobrý. No, teď už to dobrý není. No, co? Zase vyjdu to někam do prčis. Tady je pořád face-off. Jaký pořád? Teď to bylo zatím poprvé. Ježmarja, čím se střílí? Doufám, že kolečkem, že je to stejně jako... Normál na tom NHL, jak jsme to měli v jednom videu, ta herně v ouse. 15. Teď jsem si jako člen EA Sports zadarmo vlastně koupila tu NHL 20. A je zajímavé, že tam prostě nemůžu pořádně střelit góla. Střelila jsem ten jeden, pak mi dali další a vůbec to nebylo tak snadné jako to. Ježiš, já myslím, že s tím udělám bodyček. Teď jak začali jsem myslela, že jsem dala góla. Ale počkej, dobrý. A dobrý. A krapec se jako celkem tej pixelové grafice prdlej zorientuju jako. Dobrý. Haló, kde jste kdo? Zase je to na mě. A co? Kdy to šlo? Kdy jsem to v té bráně už viděla? A stejně jako já jsem jeden z těch mála lidí, co prostě dovedou hrát takhle starou hru a jsou v pohodě. Ještě co, že děláš si kozy? V pohodě, dokud nedostanou góla, asi takhle. Sakra, tak to musíme dorovnat. No, to jsem, kdybych to dával do brány, tak by to bejvalo vyšlo. Dobrý. Zhud. Ne, tak pojď ty mrcho. No, mi to dávají zvuky, jako by se bych nepovlili. Pojď! Jo, tam bylo ještě tenkrát v té hře plný lediště, ani bych si nedíval, kdyby ve FIFA NHL 21 to... Počkat, já mám stejně za to, že v NHL nebo
ve FIFA 27 měli roušky. Tak jako, ani by nebylo divu, kdyby tam nebyli diváci. Jo, ale aspoň by si ty vyváděl lehčí práci, že by nemusel dělat tolik facial animation a motion capture, že by ty si to odlehčili, ne? To je zase celkem výhoda taková z vývářského hlediska, ne? To se musí nechat, nemusí dělat tolik zbytečné ksichtů lidí navíc. No zbytečné, ale jako víte, jak to myslím. Mě si prostě ušetří práci. A pak no, to se nám hodí celkem do krám, že tam nejsou diváci, taky nebudeme dávat ani uhra, máme to rychle zhotový. No i když nevím, jestli se to bude moc líbit fanouškům NHL. Myslím herní EA Sports. To asi ne, protože ty by si řekl, že když nejsou ty fanoušci normálně, takže by byli aspoň ve hře. No, tak asi by to zase takový ohlas nemělo. Prej ne, to patří dovnitř. No, ten puk taky patří dovnitř. Ne. A to je, taky se vám za to hřiště nějaký uši a kratší. No to se nezdá. No hlavně, že jsem to zase vpálila na to. Je. Pojď, pojď. Mám to, mám to. To je nějaká rvačka zase, že to bylo tenkrát tvrdší. Period over, to je taky, že první třetina. Zase jede s mozaikem. Skrvnu to, když já jsem blbá, mučkám X-ko. To jako skrv přepnout a ono to nejde. To tady se zase válí jak po zemi, jak nevím co. A já teďko hraju za ty druhý, ježiš. Ne, počkat. Ne, nehraju. Já jsem zase jenom byla tak zmatená. Co? Jak se to stalo? Oni se prohodili brány nebo co? Ne, to tady nějaký jiné. Já vím, že v NHL 15 jsem právě to hrála furt do stejné brány, že se to tam neměnilo. No tak tady se to evidentně mění. Říkám, kdo to má prostě vědět, člověk nějak nalitej. No, nalitý to asi taky nebude dobrý hrát. Že je prostě člověk nějak nalitej podle toho, jak se to dělá v té době. Že se mění jenom ty, teda, že se to právě nemění, že ty brány jsou stejný. Jo, sláva, sláva, trofej, gol, sláva. Co zase? Icing? To je celerovatelný, já nevím, co to je. Je, počkej a jeď! Dej druhej, dorovnej. Tak tam jedu pěkně. No, pěkně jel, ale špatně dojel. Ha! Zase face-off. Já říkám, že je tady furt face-off a pen. Tvář ven, to... Takže je puk venku. No. Tohle nevyšlo. Zase se tam natáhne další. Jestli pokud někdo natáhne, nebo tady dělá zvuky, jako když bleje. Jo, dobrý. A teď pál! No tak nepál, teď mi to vzal zase další talent sem. A chytej, ne? No, přesně. No není to teda jako můj nejhorší zápas, to musím teda říct, že ne. No jo, protože vývojářům asi došlo, že se blbě pálí do spoda pod sebe. Tady tenkrát ještě ne, protože se pálí před sebe než do spod. Mně to právě taky nejde moc dvakrát. O, co? Chytej. A.
Tak se pokusím aspoň nedát další. No, ježiš. Chytej. No, teď jsem to vyhodila. No, co jinýho. Když to vyjde, je to pokaždý face-off. Neříkám, že bych se to nějak víc znala, ale řekla bych, že nějak tak to bude. Hej, podrazili mi nohy. Jako podrazil mu nohy. Pomsta, volám po pomstě. Prý milou si poukej. A on tam přirázený brán, nebo takhle foukala. Prý brankář se neudrží na ledě. To je blbý. No, tak pojď. Je ti zmečku. Chytej. Tyčka, dobrý. Teď se to ani nějak nedá jakože komentovat, protože já nevím, kdo je kdo, jak pak sakra já, narozená v roce 2003, můžu znát se s tou NHL Otavy v roce 1993, no jak pásy. To je ve svém nějakém minulém životě, to je snad už můj druhý život, nebo co? No to právě, že ne. Došadný, došadný. Tak zase nic nebude. Děláš si? No, hat-trick. On taky. Zase 3 góly. Když o nic nejde. Tyjo, to je siréna tohle, co teda. Ping. Svatý Josef. Svatý Josef vede. No, San Jose, to je svatý Josef. Svatý Josef, a vy takový to co, kdo je svatý Josef? No, ten se chuj je svatý Josef, to je žádný chuj. San Jose je prostě svatý Josef, tak říkám, že vede svatý Josef, bože. Já nevím, že by svatý Josef hrál hokej. Já už vidím takhle, jsou s tím krámem na hlavě, jsou svatou záleží nějaký mnich a hraje si tam hokej, no bych teda chtěla vidět. No a jak jsem kecala, opět zase perlila velice, tak mi tam ještě nasázeli 4. gol. A najednou se z experta na hokej ukázala totální levačka. No jo, tohle není moje slavná panáska, kdy jsem byla schopná nasázet za zápas 10 gólů, že ano? A ještě 10-0, to bylo kolikrát. A tady nejsem schopná vůbec ničeho. A teď jsme zase to, teď ty branky zase prohodili. Mají nějak moc dobrýho brankáře a já jsem hod levá. Ne, já nejsem levá jako na hokej. Já jsem levá na tu ten starý hokej. A to je rozdíl. Ne na všechny. A na ty pravý, na ten pravý určitě. Aha, to bych musela víc na brusle. Taky že vlezla. A nikdy to dobře nebylo, protože to je, co je tohle? Má. Nějaký labank. Já žádnou labanka neznám. Jak pa bych mohla, to už dneska bude dědek u 50, bych řekla. Sportovní dědek, abyste pochopili. Já říkám, že je 38 už je sportovní dědek. Ne jako věkově normálně, sportovní dědek. Že už na sportce nějaký ston. Zavrňte mu v tom. To už není možný. 6-1 to už je tragédie. No, když bych těch 6 gólů dal já, to by byla jiná. No. Bejvali bychom možná i tu třetí třetinu stihli a já říkám, dneska to chci mít půlku a bezstřelání. A já už nemám z času, takže nazdar, uvidím se zase příště.